Neboj se. Ale nemluv na mě. A nech mě laskavě vůbec na pokoji, jo? Je, Čáku! Vláďo! No bez té čepice mě tady přece nemůžeš nechat, ne? Naschledanou. Nemůžeš mi dát z kabelky klíče? Hele, polib si, jo? Pora. Ale zamykala, šla si poslední z domu, já už jsem dávno seděl v autě. No tak to je právě tvoje chyba, víš? To je právě to tvoje sprostý chování, že ty jdeš z domu dřív, než já jdu z domu a já pak za tebou lítám jako pes. S tím se moc nechlup. Já nemám. Já přece vím, co mám a co nemám. Já zatím ještě nejsem cvok. Měla jsi kabelku. Určitě si je dala do kabelky. Blázníš? Tamhle jsou lidi. Myslíš to auto? To zhasnutý auto? Kdo by tam byl? Kdo by seděl ve zhasnutém autě? Myslíš, že tam filipinkovali? Pec nám spadla. Příjemnou zábavu. Žádný pocem, jdi tam, stůj tady, nepij, jo? Nejsem žádná tvoje Andula Šafářová, abys na mě celý večer křičel. Neumíš mluvit potichu. Nemusíme přece spolu mluvit vůbec. Pomeranč, který jsem tam čmajzla. Herdek, jak to, že já ty klíče nemám? To pochopitelně nevím. Hele, aspoň dneska si to svý pochopitelně odpustil, aspoň dneska. Až budeš mít čas, tak se podívej na kalendář. Proč na kalendář? No, když se na něj podíváš, možná tě to napadne. Jsi přece ohromně inteligentní. No, nemám je. To tady budeme stát, nebo spát, nebo budeš něco dělat? Máme snad zvonek, ne? Nezvoní. Já se musím to, nebo se tu po. Pro mě, za mě se třeba. No to nemusíš tak zdůrazňovat. Vůbec to nemusíš zdůrazňovat, že je ti úplně jedno, co já dělám. Já už to vím dost dlouho, že ti na mě vůbec nezáleží. Zase tak na hlavu padla a já nejsem, víš? Jak ses mohl bavit celý večer s Cejnarem? Když říká, že je to pabl. Je ti jedno, že jsem tam celý ty hodiny stála jako pumpa. Hledám Anu. Zbuď Luďka, druhý klíče visí v kuchyni. Rozmlať okno. Všichni jsme idioti, jenom ty jsi genius. Možná je otevřený prádelnový okno. Chrni jak pařez. Proč jsi šplhal přes bránu? Bylo odemčíno. Nemohla bys tu maškarádu už zahodit? Ty mě vidíš. Kam to mám zapsat? Co bylo odemčíno? Nevím, jak se to jmenuje. Je to plechový, bejvá to v plotě a chodí se krsto do zahrady. Blbost. No, to už si taky dlouho neřek. Já pořád po čem se mi stejská.
Jak bych se sem asi dostala, nevíš? Přes plot, jo? V těchto šatech? Zamysli se. Klepáč přijel předevčírem z Moskvy. Do dneška měli zatažený rolety. Ani dneska tam byli. Je měsíc pryč, ale když přijede, tak klepáčka ví, že má chlapa. Mám tam pověšený prádlo, ať mi neutrhne šňůru. Hrgot. Как прекрасно нас принимали. В Брно нас очень хорошо принимали. В Братислава, Кошиц. Кошицей. Там нас замечательно принимали. Когда крепкий мороз, товарищ заместитель министра, 20-30 градусов, можно у вас бетонировать? Říká, jestli můžem v mrazu betonovat. Rozumím, já mu přece rozumím. O, jaký národ. Nedají soldátu передохnout. Tak moroz u nás nemožno betonovat. Plocho. Iglava, pilzeňa. Pilzeň, piva. U nás možno betonírovat v mroz. Vy должны přijet, posmatrit. Kde vy rodilis? V Mohelnici. Je taká prosto gubernia, Kana. Tam gradok Mohelnica. Mohelnice je městys, že ano? Město. Stal se nestřílí. Vy должны přijet. Должны přijet. U vás сейчас нет министра строительства? Je, proč by ne? U nás ministr tovariš Košara. A mě naši сказали, že u vás сейчас нет министра. Měl tady být. Někde tady je. Omluvil se. Omluvil se? Разрешите тост. По солдатски, по чешски. Pacte, zbraň! Zase vykopnul pojistky. Jsem zvědavá, jestli mu něco řekneš. Bral jsi z rádia cívku. Řekni o té cívce. Ale jo. Nelži. Kdy pak ti to řek, kdy? Když ho naposled viděl? Před týdnem. Jestli ho někdo kazí, tak ho kazíš ty. Všivák. Všude bordel. Musel by to i nejdřív vysedat, abych je našel. Bude ti to trvat do rána? Klíče nikde nejsou. Co já vím, kde jsou? Visí na věšáčku. Prdla jsi visí. Kde by viseli? To nevím. Odemčeno. Když jsem před chvilkou bral za kliku, tak bylo zamčeno. Jako u branky, že jo? Prosím tě, umíš se ještě zašněrovat boty? Co jsi tady dělal? Myslela jsem, že spravuješ pojistky. Pojistky jsou v pořádku, vypnuli prout. Ale ty jsi přece zamykala. Já jsem viděl, že zamykáš. A kluči jsou zevnitř. Když vypadnem z domu, dělá si, co chce. Přece jsem ti to říkala. Chodí na něj pískat kluci. Kdo ví, kde byl? Kdo ví, jestli nebyli zase u nás? Ale přece by nenechal klíče v zámku. Pověsil by, aby jsme o ničem nevěděli. Tak tady byl svatý Petr. Ráno mu dej pár facek, možná ti poví, jak to bylo. Pár facek potřebuje už moc dlouho. Prosím tě, nepij vodku z flašky. Když dopije vodku z flašky, Vem si laskavý štamprli. Já jsem se narodila v hospodě Cumlíku. Na to si už mohl zvyknout. Soudruh prezident taky pije z flašky. Pardon, soudruzi nespí, soudruzi poslouchají. V lednici mi schnije do rána všechno maso. Jsou to moje klíče. Tak vidíš. A hádáš se.
Tvoje klíče visely v kuchyni na věšáčku. Tady. Svejma klíčema jsem zamykala. Já si to s ním vyřídím. Jestli jsem někoho dál, tak si to s ním vyřídím. A to maso mám dát? Na okno. Venku je teplo. Zaneseš ho do sklepa. A ložíš tu mísu ve sklepě na zem. To maso je studený. Museli vypnout elektriku teprve před chvílí. Vedle se svítí. U klepáčů se svítí. Co pak by mohli vypnout elektriku jenom nám? Mohla vylítnout pojistka na sloupu. Kde máš baterku? Máš vůbec něco na svém místě? Ale jo, mám. To hlavní mám na svém místě. To zase ty, myslím, nemáš na svém místě. Už jsem si na tebe dlouho neposvítila. Moc dlouho. Musíš si dát pěkně do trumpety. Berou to open. Co bylo ve vládě? Dostali jste se k té naší zprávě? Ty nepiješ? Lidi přece rostou. Lidi nám přece rostou. Nezajímá mě, jestli je někdo katolík nebo mohamedán. Zajímá mě, jestli přijímá nebo nepřijímá naše socialistické cíle. Správně, ano. No je to pravda, soudru ministře, nebo to není pravda? 100% pravda. Byl jsem se na Marečka podívat v dílně. Měl na mašině obrázek Panny Marie vedle údernický vlaječky. Předseda partaje říká, nevím, co s ním mám dělat. Povídá mu velkorysost. Vyhráli jsme revoluci, nebo jsme ji nevyhráli. Posuzuj člověka podle toho, jestli přijímá nebo nepřijímá naše socialistické cíle. Ať se modlí. Ať se Mareček klidně pomodlí, když mu to pomáhá. Do novin to o něm psát nebudem, že ano? No. A lámat přes koleno to taky nebudem. Jsem rád, že máš, soudru ministře, stejný názor. Jsem rád. Naschledanou. Je teprve úterý, co pak už je čtvrtek? Vláda se děje až ve čtvrtek. Ale Košar volali do vlády. Telefonovali od vás z předsednictva. A hned naklusal do vlády. Pojď dál. Nerad stojím poblíž. Ty nevíš, co je s Košarou? Co je s Košarou? Co pak s tebou nemluvili? Kdo? Pardon, promiň. Mám tady předsedu parlamentu, musím mu něco připomenout. Oldřichu. Oldo. Všimni si, jak levácky drží tu vidličku. A tu lžičku, vidíš to, ani jeden z nich není pingl, ani jeden, samý kliftóni. Kousek lososa. Losos je to červený. Vzali ho. Vzali taky Tondla, Klepáča a Schlesingera. A proč, prosím tě, Košaru? Košara se za svobodno jmenoval Karpeles, nemenoval? Košara nikdy neudělal vlastní krok ani v kuchyni. Ty zprávy o cihelnách jsme museli dokopat. Abych na tvým místě moc nevykřikoval. Hlavně žádný papíry, všechny papíry ho do hajzlu, žádný psaný slovo, do toho by se mohl zamotat. Proč já? Nevíš, proč já? Kdyby něco, pro všechny případy. Moment. Nadplán. Ludvo, hledá tě Anna, jáš na konci. Slyšíš, Ludvo, hledá tě Anna. Hledám Anu.
Někdy bys mohla umýt nádobí. Někdy to možná udělám. A nedávej maso na prkno, dej ho na beton. Jo. Já mu nakopu. Kde seš? Co tady děláš? Napouštím vanu. Boiler je plný horký vody. Muselo to fakticky vylítnout teprve před chvilkou. Co děláš s těma krabicema? Nevzpomínáš si, kde jsme tenkrát dali ty moje krámy, ty papíry a knihy. Takový ty černý sešity, jak jsem v nich měl poznámky. Na co teď potřebuješ poznámky? Psal jsem si to, když jsem byl ještě na sekretariátě. Jenom jsem ti to čet v posteli, vzpomínáš si. V posteli mě čteš pořád. V posteli mě hlavně čteš. Jak bych si to mohla pamatovat? My si přitom půl roku čteme o cihelnách. Znám si cihelny v republice. Dneska čtení odpadá. Život není jenom teorie, taky praxe. Aspoň jednou týdně, i když týdně. Dej sem tu baterku. Nešlápni na schodek do pudinku. Proč nefunguje telefon? Telefon by přece měl fungovat, když nejde elektrika. Když už nefunguje vládní telefon, co má fungovat? Komu, Kristepane, teďka voláš? To ti snad může být jedno, koho já volám. Nevzdychej, prosím tebe, zase nevzdychej. To tvoje vzdychání mi jde nejvíc na nervy. Nade mnou vzdychat nemusíš. Volám si chlapa, jestli tě to zajímá. Nezajímá. Dali jsme tenkrát ty věci do mýho starého kufru, do toho hnědýho, jak jsem ho měl ještě v Brně na průmyslovce. Tak jsem dávno vyhodila. To ti je podobný. Ale prázdnej. Já jsem ti ještě nic nevyhodila ani neztratila. Všechno, co ztratil, stačil spostrácet sám. Se mnou ztratil jenom poctivost. Ručník je na ruce, hadry je na hrnce. Já ti to napíšu na zeď. Nemáš hlad? Když jsi vyhodila prázdný kus, tak bys si měla pamatovat, kam dala ty věci. Nepamatuju. Ale za to si pamatuju, co bylo dneska před 10 lety. Co bylo? To je to. Že to si zase nepamatuješ ty. Náhodou jsem volala klepáčce. Já myslím hosty. Mají v baráku plno světla. Vzala jsem jí ve vládní prodejně nákup. Měla to tam zaplacený. 3 uheráky. Vočka. 4 krabice síru. Oni hrozně bašti sejli. Říkal mě vedoucí Tureček, abych jí to vzala. Musel by sem posílat auták. Možná si proto už tady byla, když my jsme tady nebyli. Třeba byli, ale že byli zase v tom extra salonku, jak je vždycky prezident. Tondlová mě říkala, že klepáč má být ministrem. No, proč zavíráš? Co jsem zase řekla? Řekla jsem něco? Nekřič. Já křičím. Já se skoro neslyším. Prosím tě, vysvětli mě, o čem smím vlastně mluvit. O čem smím mluvit normálně. Říkal, že v kuchyni, v koupelně a na hajzlu můžeme mluvit o všem. Není státní tajemství taky to, že se stal soudruh prezident dědečkem? Není to přísně tajné? To může ucho slyšet. Uchopíš si, soudruh prezident se stal dědečkem, je to kluk? Všechny věci má v pořádku, váží 3,60 kg. Šťastná matka má bohužel málo mlíka. Posaď se. Sedni si. Musím ti něco říct. Aha, zase budeme povídat. O čem budeme povídat?
Jsi neměl možnost se vypovídat? Jestli mi chceš vykládat, jaký se dělají ve státě chyby, tak to mě prosím tebe dneska nevykládej a ani mě dneska nic nechčti. O čeho ta sklenička je, Kruci? Co jsi v ní měla? No, asi jsem v ní měla odstán. Si dávám na chodníky. Před 10 lety bylo taky 17. července. Už je zase 17. července? Každý rok je 17. července. A jednou si nespomněl ty, vždycky si musím vzpomenout já. Moc smutný. Moc. Ale večer ten telefon fungoval. Volal přece Jindřich. Že přijede o chvíli později, že se stavuje pro benzín. To nevím, ale fungoval. Mě telefonovala Čepická. Víš, co chtěla? Ptala se, jestli jsme tady měli v zimě teplo v našem baráku. Marku si řekl, že to tady bude volný, že to pouštíme. Co bys na toho vola řekl? Josef Markus, bytový referent předsednictva vlády. Vůl! Prosím tě, musíš denně opakovat ty svoje blbosti. Hlavně, že ty se neopakuješ. Rozepni mě jazyk. Zlechta. Soudruzi, jdeme hajat. Bedřichu. Ty seš tady? Kde bych měl být? Proč bych tady nebyl? Myslel jsem, že když... Když co? No, když je teď tolik lidí venku. Myslel jsem, že jsi taky třeba venku. Mimo Prahu. Ráno jsme přece spolu telefonovali. Volal jsem ti ohledně ty naší zprávy. No jo, ano. Vlastně jsme spolu ráno mluvili. Nezlob se, já toho teď mám tolik, člověče. Hledám Marii. Neviděl jsi někde Marii? Svlíkáš se? Ano. Ještě chvíli a plavali jsme. Ludvo, ty kluku zednická, po kom nejdou, toho si nevážím. 117. To není moje auto. Je to vaše auto, soudruhu náměstku. To není Jindřich. Ty nejsi Jindrovi. Jedeme, bydlíme v Bulharském. Ano, já vím, kam mám jít. Thank you.
Ludvo, není ti dobře? Trochu. Od žaludku? Od žaludku. Mám ti uvařit kafe? Nemusíš. Tobě říkal Jindřich, že pro nás po recepci nepřijde. Říkal ti něco? Neříkal. A vůbec, kdo nás to vez domů? Vozil nás po celý Praze. Ty jsi mu neříkal, kde bydlíme? Udělej mi trochu kafe. Co jsi tam snět? Nejed si zase humlový chlebíčky? Nejedl. No, se vydaří každý výročí, ale každý. A dělej, nenatahuj to zase. Kvádru, soudruzi, z balvanů musíme zdvíhat politiku lidu. Musíme v sobě všechno našponovat, když vím, že to není lehký. Ticho, ticho, soudruh mluví. Já si někdy říkám, co pak tomuhle nebo tomuhle rozumím. Tomu přece nerozumím. Dobře, můžu si tu myšlenku připustit. Ale co revoluce počká, takhle bychom imperialismu moc nezatopili. Tak rozhodnu. A vidím, že jsem rozhodl dobře. Ani to moc nebolelo. Já bych se taky hnedka vrátil do fabriky. V neděli bych šel klidně na pivo. A na fotbal. Kde pak, soudruzi? My už nebudeme mít odpočinek. My jsme teďka povolaní převrátit svět. Ale pozor, ne vzhůru nohama. Hlavou vzhůru. Vzhůru nohama už převrátili svět kapitalisti. Sláva! Kolik je mu let? 60, jo? Ale je to Jura. Nemyslete si. Nemyslete si, že je to všem jasný. Máme u nás všelijaké pány soudruhy. Různé ty košary, tondly, klepáče, šlezingry a spol. Košara. Košara nám například doporučuje nezavírat staré cihelny a nepřevádět lidi tam, kde je potřebujeme, aby prý nám nenastaly disproporce. Říkáme ne. Ne, pane Košara. Disproporce by nastaly, kdybychom vás a vám podobná individua nechali útočit na generální linii strany. Potřebuješ nůžky? Nemám ti přinést nůžky? Máš tady kafe. A vodu ve vaně už budeš mít studenou. Podívej se z okna. Je u naší branky pořád to auto. Jaký auto? 603. 603?
To je přece ten auták, co tam stál, popojili od lampy, stáli tam úplně blbě, hned pod světlem. A jsou v autě nebo stojí na ulici? Proč by stáli na ulici, nevíš, když mají auto? Co tam trháš? Kde je zvon? Co? Nevíš, kde je zvon? Přece tady byl zvon. Ježišmarja, ty zacpal hajzel! No to teďka budeš pucovat hajzel! Nekřič! Nekřičím to ucho. To si teďka uklízíš aktovku? Jo? Teďka. Proč to trháš? Ticho. Netluče někdo. Netluče někdo na branku. A kdo by tlal? Obleč se. Obleč se, prosím tě. Ať tady nelítáš na... Proč bych se měla oblíkat? Nevíš proč? Když jsem se teďka slíkla. Od kdy ti to vadí? Mohl bys mi to říct? Možná by ti nevadilo, kdyby tady lítala některá jiná. Nahá. Třeba Konvičková. Co na to říkáš? S tím Košarou? Nevím. Víš, že nevím? Ale ty jsi mu dělal tu zprávu o cihelnách. Nedělal? Košara koncentroval všecko na sebe. Nikoho si nepustil k tělu. Dělali jsme mu jenom podklady. Ludvo, Košara tomu přece hověl. Nehověl. Košara byl přece stavař. Jak se to vezme, jo a ne? Měl svý všelijaký brouky. A po pičutkách, teď! Soudruhu náměstku, už jste to slyšel o Košarovi? Jistě, samozřejmě. A co tomu říkáte? Rozumíte tomu? Ráno svolám na ministerstvu stranickou plenárku a musíme se k tomu postavit. Pochopitelně. To roznášíte? Ananasový likér s vodkou. Kde jste, pane, kdo vymyslel takovou močůvku? Soudruh. Ludvo, Ludvíku. Co je? Otevři. Proč? Prosím tě, otevři. Altánu. Stojí pořád na jednom místě. Proč to všechno pálíš? Proč pálíš tu zprávu o cihelnách? Vždyť jste to smolili půl roku. Nemenuj, přes ty dveře je všechno slyšet. Spálil sprkínko. Zavři to, jsem blbá hrvacko. Hrvac, ticho!
košáru zavřeli. I klepáče a tamhle. A Schlesingera. Sebrali je tam, když přišli. Řekli jim, aby šli do toho extra salonku a tam je klofli. Co říkala ta baba? No ta čepická. Jestli tady bylo zimně teplo. Co všechno mám spálit? Teď už je to jedno. Teď už je to fuk. To je na střeše. To je vítr. Máme otevřený okýnko. Co pak můžou zavřít ministra? Ministra jako ministranta. Víš, kolik jich zašili tam? A kolik jich po zašití bez cirátu? Kde? No kde? Možná, že budou chtít jenom něco vědět. Když jsem byl jeho první náměstek. Byl. Ty už nejsi náměstek? Ale jsem, proč bych nebyl? Možná, že jsem. Co já vím, co ještě je? A kdo už není? Mohli jsme to spálit v prádelně. Pod kotlem. Tam je vidět ze zahrady. Měli jsme zůstat v Olomouci. Neměli jsme do žádný Prahy jezdit. Co nám tam scházelo? Co to pálíš, té Luďkovo vysvědčení? Jsem ti ho dala do šuplete, abys pak neříkal, že o ničem nevíš. Co pořád lezeš do mých věcí? Do šuplat, do kapes, do aktovky. Starám se já o tvoje věci? Ne, ty ses nikdy o nikoho nestaral. Ty jsi se vždycky staral akorát sám o sebe. Kam jdeš? V oblíce. Nebudu tady poletovat jako po Havaji. Ty budeš na záchodě do rána? Ludvo! Ludvo! Už není v zahradě. Vidíš ho? Vidíš ho? Sama nic nemluv. Odpovídej jenom na to, až se budou ptát. To, že byl Košara našemu Luďkovi, tak motra to neříkej. Hledali by v tom... Bůh ví, co by v tom hledali. Zavřel z prádel nový okno. Jo. Nezavřel jsi ho. Dveře od prádelny taky nezavřel jsi. To byl průvan, když jsem otevřela okno. Nedávala jsem ty tvoje věci do ty starý dřevěný lékárničky, co se dala zamykat. Mám dojem, že jsem je nacpala do něčeho dřevěnýho. Byla to taky sna, co měla ty ta Božena v dílně, co v ní měla lékárničku. Hergot, teta si to ještě neodvezla. Ty její krámy tady ještě smrděj. Kolikrát jsem ti říkal, aby si to odvezla? Kolikrát jsem ti to říkal? Kam? Kam to má odvést? Baráky vzali, kvartýry vzali, chatu jí vzali do ty jedný cimry? Co jí nechali? Do starého železa. Jo, nový singrovky bude vozit do starého železa. Jsou to skoro úplně nový singrovky. Sám si říkal, aby to neprodávala, že peníze nemají žádnou cenu. Ticho. Tady přece můžeme mluvit. Se mucho nedali.
Jsme jim přece říkali, že tady bude děcák. A klepáčka říkala, že do dětských pokojů to nedávají. Když měli návštěvu, seděli jenom v dětským. Taky už sedí. Co jim řekneme? Odkud máme ty mašiny? Já jsem měl tu blbou bábu vyhodit. Já jsem měl chytit za flígre a vyrazit s ní futra. Vždyť jsi sám říkal, aby si k nám dala té bychy. Ergo, co to je za hadra? To je moje kombine. Ty myslíš, že nám polezou do baráku? Že nám polezou do každých dveří? Ti polezou do každého hrnku v kredenci. Když jsi stála u těch růží, vzpomínáš si? Našel soudruh. Ty jsi tam stála s Bilkovou a s Vagerovou. Co ti tam říkal? Soudruh tě přece zná. Byli jsme tenkrát v Lánech, na ty koledě. Jak jsme pak šli parkem a ty jsi tam v závěji ztratila střevíc. On se tě přece pamatuje. Co ti říkal? Já nevím, co říkal. Už si to nepamatuju. Co mě říkal? Nemůžeš si vzpomenout, co? Vzpomeň si, co ti říkal. Vzpomeň si. Která pak soudružka má dneska svátek? Která z děvčat? No tak, děvčata. Já? Já mám dneska svátek. Co pak je dnes Anny? Od kdy? Já mám výročí, před 10 lety jsem se vdávala. Tak legitimaci. Že nám máme sice důvěřovat, ale i ženy musíme prověřovat. Prstýnek. Na prstýnku je datum. Mám svoje brejle, jak to, že mám v kapse máminy. 17.7. soudružka Anna nelže. Co se slíbí, musí se splnit. Tak hodně ratolestí, soudružko, aby nás byla koba. Dám ti, soudružko, ty růže do papíru. Ta váza bohužel musí zůstat tady. Soudruh není přesně informován o těchto drobnostech. Jmenoval tě. Říkal ti ano. Myslím, že ano. Tak ano nebo ne? Já nevím. Já už nevím, měla jsem trochu v hlavě. Jo, trochu. Vypadalo to, že tě poznává. Zdálo se ti, že tě poznal. Když mě zná, tak mě snad poznal, ne? Nebo on už nepoznává. No proboha, soustřeď se. Jestli ti říkal ano, usmíval se, byl vlídný, tak to má svůj význam, to má svůj politický význam. Protože on ví, že jsi moje žena a kdybych byl v loji, tak to by ti neříkal ano. Řek mi ano. Zadrátovaná. Tu jsme s klepáčkou dávno oddrátovali, aby jsme nemuseli courat přes půl ulice. Jeden den vařila klepáčka a druhý den jsem vařila já. Myslíš, že klepáčku odstěhujou a dají kvartýr, když jeho zavřeli?
Vlastně ani nevím, co v té zprávě nakonec přešupačil. V poslední redakci si dělal sám. Víš přece, jaký byl, když jsem mu něco řekl. Jsem ti říkal, jak jsme se kolikrát posekali. S kým? S Košarou. Ale na tebe přece Košara držel. Když jsem mu kejval, to ano. A měla jsi vidět, když jsem mu nekejval. Jsem ti přece říkal, jak jsme se posekali v kolegiu. Ne, to jsi mi neřekl. S Klepáčem a s Tondlem a s tím... Se Schlesingerem jsem se skoro neznal. To máš pravdu. Oni tě, myslím, taky neznali. Řekvičky. Ještě, že nám tam nechal to zelí. Odkud má klíč? Klíč přece není problém. Klepáčem a s Košarou. Kdo ti to říkal? Aby jsme tady netajtrlíkovali. A soudruzi si už se soudružkama nedávali. 20. Zali jasný ti pásci? Nebyli u nich na Mejdanu. Musíš pořád pindat. Nemůžeš aspoň chvíli nepindat. Dali jsme ty moje věci do některých z těch beden v garáži. No mě nemluv. To musíš zrovna teď umývat tu kazatelnu. Když si na něco sednu, chci vědět, na co si sedám. V garáži nic není. V garáži jsou jenom věci z hospody. A takovýhle posezení, abych měla na zadku brnění. Je vojenský kufr. Kde je můj vojenský kufr? Já nevím. Já jsem na vojně nebyla. Kde by byl? Telefon. To není telefon. To je u branky? Ano. To je u branky. Nezasínej. To by hned uviděli. Zavři, ať sem nejde světlo. Budu. Budu jako. Neřvi. Neřvi, prosím tě. Co s náma bude? Co bude s Luďkem a se mnou? Jdu jim otevřít. Ne. Neboj se. Tam se nic nestane. Vem vkladní knížky a tu svoji sladkou putřinku a prstinky a všecko to někam dej. Prolezou ti všechny věci. Abyste měli nějaké peníze. Ty jsi přece nic neudělal. Ty jsi přece nic neudělal, já tě přece znám. Slyšela jsi, co máš udělat? Kam to mám dát? Ke klukovi. Strč mu to do aktorky a mezi jeho školní věci. Mami! Mami! Někdo zvoní! Ano!
Spí, spí. Jdi k oknu a řekni, že už jdu. Tak už se stalo pivo zvonit. Už jde? Už jde? Já jsem nic neudělal. Vůbec nic. Čestný slovo. Nebo nejde? Šumí. Na něj zavolí, ať nečumí. Počkej. Vem si aktovku, dala jsem ti do aktovky věci. Jde i ona. Jde s bábou. Nechoď se mnou. Dala jsem ti tam pyžamo, tři košile a ponožky a kapesníky. Vrať se. Prosím tě. Zasekává se vám zvonek. Chtěl jsem jenom cvrknout a ono to vyvádí psí kusy. To vám to takhle blbne vždycky. Ne, to nám ještě nikdy. Ale samozřejmě je to možný. Je to zicher, musel jsem do toho kapánek šťouchnout. Nemuseli jsme ani zvonit, jsou to vaše klíče? Ten malý patentní je od baráku, jo? Ano, myslím, že to jsou naše klíče. Žena je měla v kabelce a někde je vytrousila. Samolitr, říkali jsme si, že vám je se musíme hodit, nechali jste je tam. Standa říkal, aby jsme to udělali, ale... Nevydržel transport. Rudlo, Pepo, Volve, zvedněte ho, ať se nenachladí dělohu. Ludvo, kamarádi, to je můj nejlepší kamarád. Ludla, ministr Vendelíni. A to jsou, Ludvo, moji nejlepší spolužáci. Zpět. Moji nejlepší spolupracovníci. Nemenovat, žádný jména. Ano, pseudonymy. Každý orgán má pseudonym. To jsou, Ludvo, spisovatelé. Bratři Krymové. Soudruh Cibulka. Tady. Sedíte na tyhle ty židly, nikam už mi nechoďte. Soudružka Kopáčková. Pardále. Ty mě nepoznáváš? Ty chlape. Vždyť jsme spolu na vojně přece trhali kočky. Pamatuješ v Opavě? No, jak si lez do toho okna a já jsem mezi tím pigloval tu rychloběžku na nádraží. Aha, ano. No, Standa. Tady, zde. Posaďte se sem, na tomhle křese bude sedět soudruh. Sedíte vedle soudruha. Pamatuješ, Ludvo, jak jsme jeli do těch Ratíškovic? To byl gol, čověče. Na tancovačku tankem. No jo. Soudruh Vodička. Mohla bych si těch obrázků pak koupit víc. Samozřejmě, samozřejmě. Chceš si dáš tam prli dynamitu? Světovou peckačku? Hledá mě žena. Fajn, tak pojď se mnou. Tam tě nemůže najít. Vidíš tamhle tu? Vidíš ty napajedla? Ludo, to bys plakal, aby tě rozbrečela. Kluci, tohle je můj velitel Čety. Ahoj. Slivovice má být stará. Stará má být mladá. Tohle byl největší srandista. Největší srandista na světě. A pak jsme se všichni šťastně oženili a spadla klec. Soudruh někam odjel? Vilda někam soudruha vezl? Já na Strahov. Jel novýmu velvyslanci ukázat noční pravu. No já ale mám seřazený fotografování. To říkáš mě? Mám ti snad jít vypustit ptáčka? Zahrádce kyličky pod oknem hůby. Aničko, dej nás tu čistý úrus. Prádlo mám v prádelně. Nemáme úrus? Nemáme. Ludvo,
Nezlobíš se? Počkej, tu se stolu, stanu. Nezlobíš se, Ludvo, nevyrušili jsme vás, soudružko. Jsme se někde viděli? Neviděli? Nevím kde. Aničko, postaral na kafe. Ludvíku, můžem si vzít okulku? Děkuji. A kdybych nám přinesla, mám nahoře ten koňák, jak jsem ho posledně přivezl z Moskvy. Koňák. Anduličko, stroj, koně, pojedeme pro koňák. Anduličko, stroj, ona už za tebou jezdila na vojnu, že jo? Já si pamatuju, že už za tebou jezdila. Jednou jsme tě museli honit tím džípem. To jsi byl u tý, no, u tý dlouhý struny. Co do mě kopeš? Já vím, co říkám. A přece vím, co mám ve společnosti říkat. Kouření povoleno, jo? Samozřejmě. Ludvo, máte tady někde potrubní poštu? Co za telefon? Když napiš s tím ty schody. Jo. Máme záchod dole, ale je uspaný. Klid, klid, Ludvo. Buď klidnej. Ludvo. Já mám doma taky krokodýla, já mám taky chobotnici. Jak prosím tě poznali, že jsou to naše klíče? Jak? Nevíš? Nevíš, proč přišli? Jsme hospoda nebo co jsme? Je na záchodě, slyší tě. Proč myslíš, že to říkám? Aby mě slyšel. Vyhoď je! Ať už jsou pryč. Ludvo, stojí tady flaška nebo nestojí tady flaška? Neříznu vám do henclíku blesk? Hele, od čeho vám chytlo to prkno na křtí tajnici? Pojď si opláknout, Ruse. Ludvo, já jsem tam, myslím, zapomněl sako. Soudruh náměstek, chce jít taky spát. No to je v pořádku, kusí, žádný kvalty. V Austrálii teprve půl devátý večer. Tak do druhý nohy, do druhý, po druhý, hopla. Tak, na zdraví. Čin, čin. No a pánové, jdeme, jdeme. Co, už? No, pojď, pojď, pojď. Tak brzo. Ne, to nemůžem říct. Ne, nebrobněte. No, Ludva je kádr. Se vám říká 100% kluk. Kdyby vám tady courali chlapi, tak to jsou naši chlapi. Dělali jsme tady vedle barák. Klepáče, to víte, ne? Ano, slyšel jsem. Možná, že tady ještě zaclání zajišťovačka. Neviděli jste někoho v zahradě? Ne, v zahradě. No, tak to už to asi kluci zabalili. Ahoj, kluci! Ahoj! Ludvo, tohle to jsou nejhezčí bromovské holky. Jsou dobře postaveny, co? Nemyslíš si, že to všechno drží jenom lešení? Vlasto, dej Ludvíkovi čestný metr. Soudruhu náměstku, tady jsme vám přivezli z Broumova. Vlastičko, obráceně. Abyste si mohli... Aby si mohl doma změřit, co potřebuješ. A moc za to nechytej, ta barva kapánek ujíždí. Co je to za soudružku? Od nás, ohromná srandistka. Chlápka ji sebrali pro nějaký keci. Teď jsme ji konečně dostrkali k tomu, aby se s ním rozvedla. Měl bys k nám přijet. Musel jsi jim dávat i ten dort, že s každým taky nedal hodinky s vodotryskem.
On se koupila na naše výročí a ty ho nacpeš mazavku. Vykašli se, prosím, na dort. Já jsem rád, že jsem rád. Pane bože. Uklidíš si to sám. Ani na to nešahnu. Ani mi nenapadne, abych to uklízela. Ani bych to neočekávala. Já přece vím, že když se chci na večeře z čistýho talíře, tak si ho musím nejdřív koupit. Ráno ti koupím dva dorty, běž se oblíct. Teď na to mám akorát náladu. Dělat nočního motýla. Co říkali o Košarovi a o Klepáčovi? A nic. Co by říkali? No přece ti něco řekli. Kvůli čemu je zavřeli. Snad se si jich taky na něco zeptal, ne? Já ti přinesu ty věci. Ano. Kde máš košily? Přece se někdo z vás musí na Košaru zeptat. Co s ním je? Aspoň zeptat! Nezavírej! To může klidně ucho slyšet, co je na tom? Pořád zavírat dveře. Ani cikáni nemusí filipinkovat v kuchyni. Na zemi. To nemusí ani hodnutoti. A můžeme zůstat v ložnici. Jestli tobě nevadí, že tě při radosti chytají do rádia, mě to vadí. Košarku přece musí pustit. Jestli jí sebrali, tak jí musí pustit. Má přece děcka. Kam by je dala? Košarka v Praze nikoho nemá. Už tam není. Našla jsem poslední, no. Košara přece nechtěla, abyste tu zprávu podávali. To bys měl někomu říct. O tom bychom museli moc mluvit. Můžeme mluvit. Spát stejně nemůžeme. Kriste, pane, mám o tom všem kecat ještě s tebou? Starám se já o tvoje kastroly. Kde mám svoje prášky? Neviděl svoje prášky? Já tě nebyl. A mě prášky už nezavírají. Nedělej chudinku. Já kolikrát nespím a ty chrníš jako špalek. Co se na mě tak díváš? Co já vím, proč je sebrali? Co pak já jsem Košaru udal? Zrovna tak mohli zbalit mě. Můžu já vědět, podle jakého klíče je berou? Jenomže Košaru zavřeli a za tebou se přijeli rozšoupnout. Tak víš co? Víš co? Vím. Tu flašku bych neměla dopít. Protože není pedagogické, když v podnapilém stavu vypravuju Luďka do školy. Všechno, co jsi mě za těch 10 let řekl, znám nazpaměť. Není toho tolik. Je to 10 vět. Vlez mi na záda. 9. Máš ještě 9 vět. Počkej! Tu cigaretu. Je moje. Zavoláš, kruciál. Zkoušela jsem zavolat Košarce. Je tam nějaký chlap? No, pochopitelně. Druhým telefonem si zavolal centrálu, aby mu řekli číslo, který volá. Teď si budou myslet, že jsem volal Košaru. Ale nebudou. Ucho nás slyší. Proč bys mu měl volat, když víš, že je zavřený? Ty mě teda ohromně pomáháš. Ohromně. Polož to. Polož to! To před chvilkou nevolal můj muž, to jsem volala já. Říkal, že tě Košara potřebuje v Praze. A zatím tě nikdo nechtěl v Olomouci. Mohla bys mě říct, kde mám pyžamo, aspoň přibližně naznačit. Kam jsi zhodal, tam ho máš. Slíkal jsi snad v koupelně, ne? V koupelně není. V mý postavě nic nehledej.
Vem si čistý, máš o faktovce, nachystala jsem tě ho do kriminálu. Půjdeme spát, nebo budeš vyprávět romány? Můžeš za sebou zavřít dveře, mluvím si sama pro sebe. Víš, že si mluvíš sám pro sebe? Soudruh. Košara tě nejezdil přemlouvat. Košara tě jezdil zachraňovat. Vzal si tě na ministerstvo, protože tě tam tlačil sekretariát. A kdo ví, kdo tě tam všechno tlačil. Košara se tě trochu báli. Já tím si musela dlouho přemýšlet. Ty jsi vymyslela všecko sama? Klepáč tě taky neměl rád. Klepáč byl chytrej chlap, psal knihy. Proč myslíš, že nás nikdy nepozvali? Za celý dva roky, co jsme tady, ani jednou. Proč? Proč asi? Klepáč se tě taky bál. Dobrou noc. Víš, proč se tě všichni bojí? Víš proč? Že jdeš přes mrtvoly. Znáš jenom sebe. Nikoho neznáš, jenom sebe. Když jde o tebe, neznáš ani bratra. Ani vlastního bratra. Když ty si ani vlastního bratra nenapsal do kádrového materiálu, protože byl v Anglii. A protože... Bije mě! Pomoc! Už mě zase bije! Pomoc! Soudruzi! Pomoc! Pamatuješ, jak jsi krásně tancoval, když přijel do Mohelnice prezident Beneš? Ty jsi přece před ním cifroval od nádraží až v hotelu Beránek s pijovským kruji. A taky zpíval jsi. To zase, když přijel Gottwald. Zpíval jsi národní písničky. Už se ani nemohl mluvit, zpíval jsi celou noc. Mě fackuj, co přece umíš. Piješ. Opiješ se a pak nevíš, co meluš. Ale vím, já dobře vím, co melu. Jsi přece rád, že piju. Nemáš kapesník. S tím přece počítáš, že se upiju. Že mě jednoho krásného dne strčíš do nějaký cvokárny. To se přece dělá mezi soudruhama. To přece i soudruh Stalin. Určitě přestaň už magořit. Hlavě než tvýho bráchu musím každou chvíli telespoň sem. No vytáh z brzy, já seděl bych v basa, až bych zmodral. Kdyby ho já nevytáh. Kdyby ho nevytáh z maléru, tak by seděl. Ale ty bys neseděl tam, kde sedíš. Nedělej, že ty pro někoho něco děláš. Ne. Na krk místo denou vodu pouštět nebudeš. Já nechci. Já potom 10 dní mám rýmu. To se žabí ti do rána, z nosu takhle červená. Jen si vzpomeň, jak posledně vypadala postel. Překlň se. Po dobrým nebo po zlým tě to bude bolet. Hajzle! Hajzle! Tak takhle mluví učitelka. Ty jsi přece dva dny byla učitelkou, než tě vyhodili. Podívej se, jak vypadáš. Hned se podívej. Takhle vypadám po 10 letech s tebou. Že jsi z mě brala. Proč jsi zbrala takového gaunera? Abych ti dlouho vysvětlovala, proč jsem si tě vzala. To bys nikdy nepochopil. Ale můžu ti říct, proč ty jsi vzal mě? Nekrut mě tu ruku pouz. Až se předkloníš. Budu mít mokrý vlasy, budu mít mokrý pyžamo. Předkloň se, nebo ti tu ruku zlomím. Proč jsi nevzal Jitku? Proč? Když to byla taková láska. Jitka byla přicepána. Proč jsi vzal mě? Se mnou se vyspal telefon v Hollywoodstvo! To přece věděl! Vzpomeň, kdy jsem se s tebou vyspala! Když Jirka nepřišel na rande! Mlč! Mlč, Harkus! Mlč! Mlč! My jsme měli hospodu, barák. Tatínek kde komu na potkání vykládal, jaký dostanou věno. Aby kurvičku provdal! Mlč! Boj, to je studený, ty kreténe, mizero, trumpe, ty zvěte, ani Jitku ho to nám připravil. A ty jsi nezpravil.
se vykecáš, ty zcizíš. Au! Marko, já tě utopím. To je právě to, co bys nedokázal. Vy jste se zkrachovali s tou firmou. Ještě, že naštěstí přišel únor a ty jsi přesedlal na politiku. A i v politice, kde to jde, kde komu ti to moc nejde? Ale je, že ty jsi schopná až moc. Autem na tržnici, autem količce, autem na konvalinky. Myslíš, že to nikdo neví, že ti Jindřich jel až do Budějovic pro borůvky? Budu zase vypadat jako krám. Zakloň hlavu. No ksicht mi laskavý hadry neplácej, do kterých si utíráš nohy! Pamatuješ na Viktora? Na toho kudrnatýho, co u nás jezdil. Běž si lehnout. Víš, kolik je hodin? Tenkrát, když jsi byl v Moskvě s tou delegací, 10 dnů jsem ho učila umělý dýchání. Denně. A víš, kde nejdřív? Na ulici. Před naší brankou. V autě. Konečně vím, kam zdala tenkrát všechny peníze. To tě muselo stát hodně peněz. A... Ano! Co se o mě zajímáš? Poslehnout. Já budu spát v ložnici, já si přinesu ty věci zpátky. Nemusíš mi dělat žádný milosti. Za tě o nic neprosím. Prosí se tě někdo? Chceš spát ve sklepě? No určitě, kvůli tobě budu spát ve sklepě. To chceš teďka umývat nádoby? Venku už, prosím tě, zpívají ptáci. Ptáku, běž si lehnout. O Andulu se nestarej. Andula už ti žádnou Havaj ani živý sochy dělat nebude. Ode dneška ti budu dělat Zóju. Ne. Přece by to nedali, aby se na to přišlo. To by je přece muselo napadnout, že se na to přijde. Přece mluvíme o všem. Jak myslíš, že je to tam dlouho? Není to tam dlouho, nevypadá to, že by... Já se tady z toho smradu zblázním, přece můžeš otevřít aspoň okýnko.
to tam taky. Tady to není. Tondolovka mi říkala, že když chtějí poslouchat, takže musí poblíž baráku stát takový zelený auto. Vypadá jako pošťácký, jako mrňavý autobusek bez oken. A má vystrčenou takovou zvláštní anténu. Nakreslila mi to. Vypadá to jako... Zamykáš. Kdyby se něco stalo, tak se nedostane z domu. Aby mi nelítal po baráku, když tady nejsme. Luděk nelítal po baráku? Dali to tam dneska. Byli u nás dřív, než jsme přijeli. Vrátili jsme se moc brzo. Vzpomínáš si na toho policajta? Už odcházíte? Nelíbilo se vám u nás? 117. To není moje auto. Je to vaše auto, soudru náměstku. No, chtěl jsem se tě na něco zeptat. Soudruhu, můžete si ještě na chviličku odskočit, než já to zbubnuji, abyste se mohl upravit. Proč pak? Co pak jsem subreta? Řebínek mám, ruce mám taky. Špíglík mě půjčí třeba tady. Soudružka? Tak? Pár vlasů mám ještě taky, tak kam bych se chodil upravovat? Bojíte se, aby vám nepraskla čočka? Chtěl jsem se tě na co si zeptat, mám takovej dojem. Nemluvil jsem s tebou? Ne. No, ne? No, teď už se na věci stejně nedá nic měnit. Oni nepřijeli chlastat. Přijeli to dodělat. Ten kufr odnesli už předtím. Určitě byl ve sklepě. Co pak si pro sebe nemůžeš psát, co chceš? Nebo si číst, jaký chceš knížky? Můžeš, co chceš. Dokud proti tobě něco nepotřebuju. Něco. Ale ten Stanislav je přece tvůj kamarád z vojny, ne? Prosím tě. Když jsme byli na vojně, to už je 100 let. Tak ale, proč? Tak řekni mě, proč? Teď už o mě ví všechno. Polovička by stačila. Ale, kdy to jenom tak narafičili, to bysme ráno stejně našli. Ráno, ráno. Víš, kolikrát do rána tady budou teď, když nás neslyší? Budou tady jak na koni. Nemáš někde ještě flašku? Andulko Šafářová, flašku máš vždycky doma. Nemáš? Já mám někde taky flašku.
Počkej tady. Ludvo! Ludvíku! Ludvo! Ludvo! Ludvo, jsi tam? Ludvo! Otevři! Jestli to uděláš, já to udělám taky. Ludvíku! Udělat. To bys přece neudělal. To bys nám přece nemohl udělat. To myslíš? To myslíš? Kde máš revolver? Daj mi ho. Daj mi ten revolver. Musíš mi ho dát. Když jste ho odnesli, až budou chtít, udělají to sami. Já tě nikdo nepustím. Zůstanu s tebou. Ať si mě zavřou taky. Co po nás chceš? Co chceš? Ucho! Aby jsme se zabili. Máme se zabít. Na záchodě ani ty nesmíš poslouchat ucho. Ani v koupelně nesmíš poslouchat. Ani v kuchyni nebudeš poslouchat, slyšíš mě? V kuchyni, na záchodě a v koupelně přece můžou i funkcionáři mluvit. Hodila jsem ti ucha do aha. Doufám, že sem teď konečně ty instalatéry pošleš. Je to ten hajzl dole. Soudruh Kosař si to už třikrát napsal. Maucta.
Pojď. Ať spí. Ať zatím ještě spí. Co ti o něm říkali ve škole? Byl mezi těma klukama, co plivali na ten obraz. Luděk? Nikdo to na něj neřekl, ale když se to vyšetřovalo, šel sám za ředitelem a řekl mu, že na ten obraz plival taky. Ťukli jsme si už na to výročí. Výročí jsme měli včera. Už je 18. Hele, vlaštovky, víš, že jsem si jich nevšimla? Všim si z toho hnízda? Jejich hodina. Mezi 4. a 5. Teď to je telefon. Ministrem, když to všechno slyšeli. Ano, slyšeli to. Toho já se bojím.